Nazdárek. Doufám, že to nahraje, už natáčím asi po kolikátý, asi tak po... Asi tak po čtvrtý nebo po pátý. A zdraví vás Svoboda, který dohrál mimochodem celou hru. Takže asi pochopíte, že když to otočím, aťka vidím, že jsem to nenahrálo. No teda, 3x, protože dvakrát takový začátku, protože poprvý mi jsem přišel někdo, jsem to rovno začal za začátku. Nehodí. A furt ten loading je strašně dlouhý, takže já jsem teď nahrál. Tam tu věc, že vlastně zůstane jsme tamhle, nemůžu jim to prostě přejít ulici, ne. Ne, to ne, to bylo moc lehký. Že prostě dostaneme se přes ty tanky a je to. Dostaneme se prostě přes ulici a... No ne přes ulici, ale dostaneme se přes ty tanky a to vypnu. To sere. Suppressing fire. Okay. Go. Corian, get up here. Double time. Understood. Everyone's hit. I'm hit. Damn it. Take cover there. Corian, set up there. I'll do it. Poor crowd. Anade. Clear flank. He's down. Kurva, už je to sere, furt by se někdo bude líst, vole. Jsem nasraný, vole. Vole, že to nedotočím, vole, že to furt se bude srát, vole, pojďte všichni. Vy pojďte, vole. Tam taky čuráky zautočte, vole. Tam ty čuráky, vole, tam bude se kryt, vole, tak. Mají cover v piči, vole. Na Koubu nesejde, Koubu stejně chcípne, nazdar, měj se. Já si vezmu karabinu, vole, tam je ani. No, pojďte se. Go over there! I need you over there! Zanovic! Stay with me! Corian! Fall in! Svině jedna, vole. O, támhle jsou, ty to tak pomůže. Zanovic, go! Don't stop firing! Corian, quick, get over there! Panzerfaust. Hop, tank. Jeden Panzerfaust, tank. Druhý Panzerfaustek, ještě dva. Třetí Panzerfaustek. To bylo kurva co. Prdele, už kurva zase, vole! Alt, shift, tab, vole, všechno. Thank you.
Nevím, vole, prostě už mi to sere všechno tady. Jeden, vole. Jak to věděl netka, ne, vole, jasně. Jo, přebíj si to, vole. Proto bereš ty Panzerfausty, aby jsi přebil zbraň, vole, kterou si zabíjíš normální vojáky. Tak. Ty pojď. Tam ten týpek cípnul. A ještě tam máme nějaký vojáky, tak doufám, že se o ně postaráme nějak. Pokud chcípnu, tak mám tam hodím prostě ten střih na to, jak jsem tady potom později to do. Já to seru, prostě máte tam ten, máte tam tu sračku jinou, tak tam jak to, tak se nějak to děláte, vole, já tak nějak, já prostě nevím, třeba přeš, vole, třeba přes to, co přes to můžu spojit, vole, přes Camtasia, vole, přes všechno to můžu spojit, vole. To je jedno přesně, co to spojím, všechno tady ty videa, prostě seru mi to. A tím prostě čus. Nazdárek, takže ještě to vezmeme jednou, jo. Tak, protože jsem už tvořím po třetí, už mi to sere, protože ten program prostě nevím, co dělá. Tady jsou náckové. Jak to můžete vidět, tady jsou náckové. Když pojete tudma, se můžete posadit za svý posádku, abych cípla. Když pojete sem a doprava začíje, tak tam můžete tamhle MGčku zastraný. Když se dostaneme, tady by se museli jít furt tam, dozadu někam do prdele. Tak, co dál? MGčko, další čuráci, vole, tady. No, prostě. Když to řeknu takhle, teď byste tady prošli, tady byste to vyčistili, šli potom, vyšli před tu budovu, z koho jste základ nějaký, šli doleva, vyčistili ty bed, co tam nějaký tři Němci za těma bednama, tam bylo další MGčko, to byste obešli, zničili, tady byste vyšli z té budovy, museli jste to zase zpátky, protože vám nic jakoby nebránilo, jakoby abyste mohli potom doprava, a pak byste šli na to MGčko, a tam teď půjdu dát ten střih, čus. Takže jsme totálně retardovaný prej, a tady... Jako vždy jsme tam museli mít granát, protože, ne, tady ještě ne, protože tady vedle toho byly schody, za který se očividně tady nedostaneš, až prostě by se to oběhli takhle nějak, a nevím jako, jak prostě sami jako dostaneme, a kde je ten Mac, vole, kde je Mac, Mac Burger, tady pojď, Big Mac, jelej mluv. Today. Go airborne, man. I haven't shaved in days. Prděl jako nějaký buk, nebo jako co ty vole? Jako to mi nedělej. Budeš kecat, nebo jako já nevím co ty vole. Já to jako restartovat nebudu, jako já to tady prostě nějak nevím co vole. Já to nemám ty vole. Ještě prostě nevím jako co, jako prostě přijdu k němu z druhé strany, nebo co chceš.
Baker, whatever it is you guys eat for breakfast, you gotta share it. Anyway, we'll have a CP set up here by the hour. I don't think the crowds can mount a counterattack anytime soon. Ty vole, já bych se posral, kdyby jsem nemohl. Musím ho udělat znova. Jen tak prostě, jsem tam je prach. Velký kartičce tady. No a tady budem sniperovat, no sniperovat tanky, budem střílet tanky. No takže se uvidíme v příští epizodě, no zase. I suppose we're making progress. Feeling of victory is being evident. Ne, začal, vole. Jsi říkal, co bylo zafilmovat, no, tak to, tak já tady sám zvládl, měl jsem na to, vole, rok, ani, měl jsem na to roka víc, vole. Filmuju to o rok díl, vole, další díl. Just so I can get these thoughts out of my head. My dad used to tell me that it was the quiet times after combat that scared him the most. Now I understand what he meant. We don't know where it's going to come from, or if it's going to come at all. Which is why I say we break out the champagne. Where do you think we're going to get champagne, Obi? Leggett lobbed a grenade into the only place in town with liquor. We'll get him when this is over. Obi! Where the hell did that come from? Far away! He was hit before we heard the shot! Corey and McCurry are still on the street! Sanovich, let's go! The crowds are counterattacking! We gotta hold this position! Baker, pick off as many of them as you can! Takže co, to zůstane, takže, okej. Okay. Že pokud jste... Takže pokud se vám to video líbilo, znamenáte like, pokud ne, tak dislike a uvidíme se příště, když se děláte tím. Čus!